Čau, já se jmenuji Honzajmel a dělám vývojáče tady pro Damino.cz. Je tady někdo, kdo Damino.cz nezná? Kdo ho nezná, tak ten za to za chvilku bude žrát pizzu. Jo. Já jsem dneska tady chtěl trošku představit to, jakým způsobem u nás získáváme chyby, co se nám staví ve všech našich aplikacích a jak se potom dál pracujeme, aby k ním ideálně docházelo a prakticky, abychom se jich zbavili co možná nejdřív, aby zákazník takovej nic moc nepoznal a především by ho to omezilo na hodně krátkou časovou jednotku, 2-3 minutky a už to bylo spravený. Tak se na to rovnou pustím. Začneme tím naší jednou z hlavních hlubovacích služeb, což je PaperTrail, což je takový lepší systémový log, by se dalo říct, že strašná spousta z vás nějaký způsob loguje. Většina z vás má aplikaci složku log a tam se mu generují všechny ledenky, co mu tady si udělá. Paráda, jenom to musí kontrolovat a posílá se mu mail jenom s tou první a další se potom posílají, až tam smaže nějaký email sen nebo nějakou takovou prvnou věc. To nám úplně nevyhovovalo. A pak je ještě další postup, že si všechny chyby házím do systémového error logu. To už je trošku lepší, ale zase tam musím pouštět modlinu, musím se na každý server koukat jednotlivě a potom tam ketovat, grepovat, používat další jiná či úplně jiná zvířátka. A to nám úplně taky jakože Navíc z těch serverů, což jsem se mám, myslím, v produkci 5 a nějaké další testovací, takže procházet mašinu po mašině a zkoumat, kde je jaká chyba, to by nám zabralo strašné množství času. Tak používám právě tuto službu, která jedna z hlavních věcí, kterou ona umí, je, že tyhle ty systém logy si napíchne a v nějakém časovém intervalu je tam daemon, který tyhle ty logy postuje do toho PaperTrailu, což je v cloudu nějaké datové uložiště, kde jsou ty logy uložené. A jednak je tam výhoda toho, že se stahují ze všech našich mašin naraz, takže máme v jednom jednotném rozhraní, nemusíme se přepínat mezi jednotlivými mašinami. A zároveň je strašně rychlé vyhledávání. U nás DJ logujeme téměř každý uprdnutí, což pokud to neděláte vy, tak vám to taky pořád doporučuju, protože to vám může určitě zachránit krk jednou. Takže kdykoliv se stane třeba cokoliv s objednávkou, tak hnedka to logu máme o tom informaci. Takže když vám přijde potvrzení objednávky, že na dáme jídlo stojí objednávku, jste pašák s číslem 100, tak tohle ta čísla nám stačí, abychom tu objednávku dohledali úplně všude. Takže víme, kdy jste ji odpouchl, kdy vám šla SMS, co ji potvrdila tu objednávku, kdy vám šel e-mail, kdy restaurace se o tom dozvěděla. Když jsme poslali do nějakého externího pokladního systému té restaurace, tak kdy jsme to poslali, jestli to prošlo korektně, a tak dále, a tak dále. Logujeme kolem té objednávky strašnou hlavu věcí. A tohle je fajn, když debugujete jednu objednávku, co tam bylo špatně. Ovšem, nechcete u toho PaperTrailu strávit mládí a koukat na to a teďka, jo, teď byla objednávka 200, tak zkusím, jo, prošla fajn, teďka 300, jo, prošla fajn. Tak na tohle nám se vědáš maximálně. PaperTrail umí to, že vy si tam uděláte uložené hledání, takzvané, kde zadáte, že pokud nastane jakýkoliv nová message v chainu error, to jsem ještě nezmínil, že PaperTrail je rozdělený na jednotlivé chainy, kde můžete říct konkrétní message, teďka se uvádí do chainu error a ty, kde mi loguješ veškerou komunikaci s externím pokladním systémem, ty se loguj do chainu pizza externí nebo něco takového. No, tak kdykoliv nastane nějaká zpráva v chainu error, tak pošli, a teďka je tam strašná spousta možností, buď to e-mail, což je standardní postup, ale to by nám za chvilku přestali naše gmailové stránky s neomezeným prostorem stačit. Další možností je nějaký webhook, že spustí nějakou akci na webu. Což používáme i my, to posíláme do takzvaného PageDuty, o kterém budu mluvit později. Zároveň to, myslím, umím přijde ovšem posadit SMS, kdyby se pak něco pokazilo. Ale jo, tohle jsem chtěl ještě říct, že ne všechny erory patří na IT. Jsou erory vyloženě procesové. Tedy třeba víme, že v koloniálu ve Rytířské ulici nepřišla objednávka.
to nemá řešit IT, aby nějaký ITák prostě dělal feature, aha, nepřišla objednávka, tak zvednu telefonoval do restaurace. To je pro ITáka naprostá blbost. Tak my ten webrouter používáme k tomu, že tato informace, nepřišla objednávka, se pošle dalšímu člověkovi, který se stará o ty restaurace, a on si to zprocesuje sám, jako zavolal, je tam, není tam, co si člověk objedná, aby tomu člověku fakt to jídlo přivezlo, i když nastala v tomto procesu nějaká chyba. A tím pádem, že to je nastala paper trail, tak my s tím nemusíme zanášet kód a máme mnohem čistější code base. Díky tomuhle tomu. Ještě to jsem chtěl říct. My máme nastavené paper trail tak, že veškeré tyhle ty logy tam uchováváme pouze 14 dní. Protože disky jsou drahý a paper trail jako takovej nechce to tam storovat nekonečně tyhle ty naše logy. Tak po 14 dnech ty prostě logy veme a daje do Amazonu na S3, kde je nechá další rok, kde jsou vlastně podnech ke stažení, kde bychom jako našli nějaký průsel a až za 3 týdny bychom z toho všimli v případě, že bychom všichni šli na 4 týdny dovolenou. A koukli se, co tam teda bylo špatně, ale přiznám se, že na Amazon jsme si ještě nemuseli ani jednou šahat, že každý problém se těch 14 dní objevil a byl i většinou úspěšně debugovaný. Jo, a jenom to už jenom na Amazon čahal. Tak, jo. Tak to je asi pěkno tenhle tím všechno. Podíváme se, co máme dál. New Relic, to je naše hlavní monitorovací služba. Většina z nás možná i ten New Relic zná, že to je samý monitoring. My ho používáme teda na různé věci. Třeba umožňuje krásnou věc, že umožňuje pingat určitou URL. Udělat ping na URL to umí každá command line, to je nic zvláštního. Jenže New Relic dělá dokonce to, že si tu response k sobě stáhne a v té response dá nějaký konkrétní string. A pokud ho tam nenajde, tak zahlásí problém. Jo, že může ten server odpovědět, ale na té URL může být třeba v našem konkrétním případě dáme party. Možná někteří z vás znají. Tak, jo. Nebo používáme kešovací systém Redis a tímhletím to taky monitorujeme. Že zkoumáme, kolik tam bylo hitů, misů na keši. Ale hlavně jsem chtěl říct, že monitorujeme vytíženost, teda zpracování toho requestu na serveru. Že dělali jsme nádherný grafy, kde vám ukážou 20% z toho requestu sežralo časově PHPčko, 10% sežralo MySQL a tak dále, jako Memcache, Apsu, Redis, tyhle ty věci. Takže kdykoliv je někde problém, že zjistíme, že se stránky načítají nějak brutálně dlouho, tak se koukneme a vidíme, aha, PHPčko vystřelilo nějaký 40% nahoru, tak problém bude v PHPčku. To je něco, tak vždycky platí. Takže víme spíš, do jakých částí aplikace sahat, abychom tenhle problém co nejdříve vyřešili, že se jen ty stránky načítají pomalu. To je se načítají pomalu běžně, to na tom průběžně pracujeme, abych tak řekl. Jo. Měříme tam takzvané Apex score, což je jakýsi číselné vyjádření toho, jak moc je uživatel spokojený s tím, jak se mu ta stránka odpovídá. Že pokud je to kolem té standardní jedničky, jednička je ideální stav, tak uživatel je krásný, sluníčkový, celou rade čerstvá, paráda a všechno mu lítá. Když to spadne na přibližně 0,7, tak už ten server pomalu odpovídá, nebo je nějaký zasekaný, nebo cokoliv. A už ten uživatel nemá z toho takový požitek, jak by mohl mít. A v tu chvilku my máme taky nastavený monitoring, aby nám to hnedka zahlásil do nějakého kanálu. Teda, používali jsme zase mail, ale zase, nechceme se prodírat prostě záplavou mailu každý den, že prostě někde něco dočasně vypadlo. Ale spíš všechno se to schraňujeme do toho page duty nějakým webhookem. Zároveň, jak tady dneska Honza Frudík ukazoval, kdy dělal to měření těch odkazů, tak tohle si krásně testujete na development verzi. Že prostě na mašině si 100x pustím nějaký cyklus, oprofiluju si to a jsem krásný, jako jo, asi jsem to zrychlil. Jenže produkce se chová úplně jinak. V produkci můžete mít nějakou cache,
Měte tam i nějaké nevalení uživatelské vstupy. A tohle všechno může tu metodu potenciálně zpomalovat a brzdit. Takže New Relic možná je to, že si na konkrétní místa aplikace zavoláte něco, jestli znáte z debugeru timer start a stop. A tenhle ten čas vám na to konkrétní metodu měří. Takže vy třeba víte, že předtím, když se začaly optimalizace, tak tato metoda se zpracovávala 200 milisekund. Doplňujete to. Takže se vám udělá krásný graf měření, stále 200 sekund, a teďka tam hodíte nějakou optimalizaci, nahodíte to a zjistíte, že metoda najednou běhá po 10 milisekundách. A vidíte nádherný propad a vidíte to ne na své lokální mašině, ale na konkrétní produkci nad konkrétními uživateli. To nám to taky často používáme, to nám dost pomáhá ty stránky optimalizovat svým způsobem. Další krásnou věc, co tam chci zmínit, je to, že fatal errory jako takové jsou strašný problém, že to vám vyskočí a teďka nevíte odkud, nevíte co, nevíte potom fatal v podstatě nic, kromě té chybové hlášky, kterou si vygooglete na Stack Overflow a zjistíte, že to je nějaká pochybná finština. To je všechno, co o tom zjistíte. New Relic umožní to, že u každého fatal erroru i u notisky a warningu a takovýchhle základních systémových errorů vám udělá kompletní stack trace. Nemůže to teda tak krásně jako tracing, že chybí tam ty argumenty, kterým to bylo voláno, ale už to vám pomůže lépe vytracovat, kde ten problém původně vzniknul a kde ho vlastně máte opravit. Tak, New Relic vlastně to dělá podobně jako paper, protože tam běží nějaký demo, který co chvilku vezme všechny ty data, co v New Relicu, co ty aplikace napadaly, a ty najednou uploaduje. Což znamená, že spoždění na aplikaci je díky tomu docela minimální, teda téměř až neměřitelné, že klidně bych se nebál ten New Relic nasadit téměř kdekoliv. Jo, nedávno ještě udělali rozšíření browser, co nám taky strašným způsobem pomáhá. To je to, že když uděláte nějaký request a response, to je krásný. A to víte, že se vám udělá třeba za 300 milisek. Jenže tohle ta response vlezí uživateli a teďka je DOM processing, zpracování JSka, tohleto, tamhleto. A pod tím už díky těmu, jenom tomu, co zatím řekl, nemáte až takovou kontrolu. To úplně nebylo OK, tak jsme se na to koukali. A ten browser umí v podstatě to samé, co jsem říkal, že je na serveru, že tohle to spanu na PHP, tohle to na Mancache a 20% na Redisu, tak to umí tohle to samé pro browser samotný. Že 30% času strávilo prostě dostáváním response ze serveru, 20% se zpracovalo DOM a nějaký potom JavaScriptový eventy nad tím jako ten finální výsledek. Takže tam vidíme, že prostě největší mezi námi na JavaScriptu, tak víme, že optimalizovat response o nějaký další 20 milisekund nám až tak moc nepomůže. Spíš nahajujeme další 40 000 JavaScriptařů, se nám to tak přepíšou, že JavaScript bude po 10 milisekund. Příklad. Umí krásnou věc v tom, že monitorujeme i veškeré JavaScriptové errory. Kdykoliv, jakémukoliv uživateli na našem webu se vznikne JavaScriptový error, tak New Relic zalobuje. A je nám potom schopen říct, že tady ten konkrétní JavaScriptový error, ten undefined object of something, vznikal pouze na prohlížeči Google Chrome. Takže nemusíme použít Firefox, pustíme si Chrome, tam se to všechno otestuje, ale s tím je to byl problém. Zase strašné urychlení ladění té chyby a potom jejich zpracování. Tak. To jsem vzal teda z browseru stránky a ještě půjdeme trošku níž. Umožňuje monitorovat i hardware. Že ty základní metriky, co umožňuje asi i váš hosting, jako procesor, zaplnění disku, zaplnění RAM paměti. A samozřejmě ke všemu dělá krásný grafíky, kde to zálohuje, myslím, až měsíc zpětně. Že se můžete podívat na vývoj ať už toho browseru, nebo těch systémových prostředků, nebo čehokoliv. A zjistit, že jo, teďka mi to nějak podezřele stoupá, tak to koukuju další disk. Tak, teď jsem ještě připravil pár grafiků z toho New Relicu, jak to vypadá. Jo. Tak, tady jsme vzali jednu metodu,
Pak přišel kolega Štekl a mírně to optimalizoval. Propad o bohuví kolik procent. Tak. A takhle to vypadá, že nastane průse. Tohle to byla zrovna krásná situace v tom, že to bylo v sobotu. A někde tady jsme se všichni ajťáci, co jsme u nás, rozhodli, že budeme společně do zoo. Jo. Kdyby vás tohle konkrétně zajímalo, tak máme jednoho externího partnera. A máme, on taky běží na Rebitovi. A kdykoliv v Rebitovi se nepovede zpracovat ta zpráva, tak se zařadí zpětně do fronty, kde nějakou chvíli ještě začne cyklovat. A teprve po x-tém pokusu se na to vykašle a přestane. No, tak tenhle ten partner nám dělal, myslím, nějaký 5 requestů za sekundu. A to bylo v pohodě, to je v pořádku, to jsme zvyklí. Jenže tam byla chytka. A každý ten request nám vygeneroval 7 megovou laděnku. Což dělal tady tenhle ten krásný pík. No, a někde na těch 90% nám Neuralink zařval, že je průser. Takže jsme byli relativně rychle schopni sednout ke kompu a vyřešit. Teda to řešení vypadalo nějak takhle. Jo. Že naštěstí už máme to nastavené tak, že vždycky, když takhle někde spolu jdem, tak aspoň někdo má s sebou ten počítač. Tady je krásně vidět, že Vojta nám nezbývá všechno podporu. Tady se modlí, tak chválně. Tak. A poslední naší svaté trojice, co používáme na logování, je právě to PageBeauty, o kterém jsem už několikrát mluvil. To je vlastně takový pro nás endpoint veškerého logování. Samozřejmě na jakékoliv spojení mezi dvěma službami nelze spolehat, takže všechno se nám padá do PageBeauty. Posíláme zároveň do Slacku. Kdo neznáte Slack, tak to je takový podivný Skype pro vývojáře. Takový IT kecálek. A v PageBeauty umožňuje jakýkoliv error v jakémkoliv logování vytvořit takzvaný incident. Tenhle incident může nějakým způsobem se někomu přiřadit a potom pozvolna eskalovat. Že třeba vím, že dneska má všechno na starosti Vojta, tak veškeré problémy se nastanou u nás na severu řeší Vojta. A pak, když ten problém je nějaký fatální a půl hodiny ho nikdo neřeší, tak přeskočí na dalšího. A pak zase zpátky na Vojtu po půl hodině. Dokud se ten problém nějakým způsobem buď to neoznačí, že je řešený, anebo není vyřešen kompletně. Tímhle jsem chtěl naznačit to, že máme u nás na mailu institut Superman. Superman je takový skvělý člověk. Nenosí teda tričko z Marvelu ani něčeho podobného. Víš, by to teoreticky mohl. Ale je to člověk, který je vývojářem u nás. A ten den má takzvanou službu. To znamená to, že jednak řeší tohleto PageDuty a veškeré tyhle ty incidenty. A zároveň je na něho přesměrovaný krásný e-mail superman@damido.cz. Takže kdykoliv objevíte nějaký bug, můžete na ten e-mail použít a někdo se tomu bude velice brzo věnovat. A díky PageDuty jsme si nastavili to, že v tomhletom institutu Supermana se střídáme každý den jeden. To znamená, že v sobotu je to Vojta, pak je to Martin, pak jsem to já a tak dále, pak zase za několik dní je to zase Vojta. Tak, co tím vlastně získáme tady tímhletím, že máme toho Supermana? Spoustu krásných a užitečných věcí. Třeba to, že kdykoliv přijde jméno na toho Supermana, tak je vyrušený jen jeden člověk. A ostatní se budou věnovat vyvíjením feature. Že to znáte, že děláte nějakou feature, děláte si nějakou mindmapu, jo, tohle bude fungovat takhle, tam si save globální state, tam dělám tohleto, tam si vygeneruje odkaz za těch 40 000 milisekund nebo kolik. A najednou vám přijde e-mail. Prosím tě, u objednávky 40 milionů 265 nešel zákaznici uplatit dva kredity, protože
asi i to spadlo zrovna, nebo Bůh ví co, tak se na to prosím tě podívej. No, ale teďka zahodíte svýma smart vymyšlený, jdete řešit nějakou paní, zjistíte, že tam akorát, zadala číslo špatnou před volbou, na tohle to jsme taky připraveni. Prostě nějakou úplně kravinu. A se tam k tomu sednete, ale chcete si dělat to mindbox. Jo, odkaz se generuje 40 000 milisekund, tam se zase bude globální styk. A tohle to strašným způsobem prodlužuje vývoj. Když máme toho Supermana, tak potom se ten den nečeká, že bude dělat jakoukoliv feature. Samozřejmě, když má volno, tak to může. Ale všichni ostatní můžou mít obrovská protihluková sluchátka, nic neslyší, nic nevnímají a buší do toho kódu a dělají ten kvalitní objektový kód, jako tady máme všichni. jo. Díky tomu, že máme toho Supermana taky, tak ten vývojář se dostane do kódu, který předtím neviděl. To se v rychle vyvíjejících se firmách hodně rychle to přestává, že prostě dělá jako to vývojářů a vývojář A udělá feature na koupení drakového poukazu. To někdo jako zreguluje v těch lepších firmách a nasadí se. A další vývojář je prostě o tom, jo, asi to tam někde nějak prodává, asi je tam na to nějaká komponenta, nevím, neřeším. OK. A tím, že se tam stane bug a řeší to nějaký vývojář, který tuhletu věc vůbec neznal, tak se na to musí podívat. Zjistit, jak to interně funguje, samozřejmě si může toho původního vývojáře vzít na radu. A ve výsledku, každý vývojář od té codebase ví mnohem víc, než kdyby vyvíjel tu feature samostatně. A tím, že zná tu codebase každý aspoň z nějaké části, tak strašným způsobem zvyšuje takzvaný bus factor. Kdo neví, co je to bus factor? OK. To je taková konstanta, která udává to, kolik lidí musí srazit autobus, aby vaše firma spadla. Takže tím, že máme každý o tom nějaké povědomí, jsme 4 vojáři, tak toto číslo je 4. Čili bychom jeli za Vojtou do Vimperku na hackathon, 3 vojáři v autobusu, a nedej bože, by do toho narazil vlak a všechny nás zabil, tak furt se firma nepoloží, proč máme Vojtu. jo, a to je ještě takový drobnostka, že kdykoliv, kdybyste na tohleto vystradili jednoho konkrétního vývojáře, který by celou dobu řešil jenom bugy, jenom do měsíců odejde. Protože řešit jenom chyby někoho dalšího, to je strašně demotivující. A vy jste tady ty nové featurey a ty krásné nové věci a být krásně sluníčkový a tak. Ještě bych to chtěl ukončit, že tohle to, co vám všechno řekl, to je krásný a docela nic na to nastavuje. Ale kdo by to nechtěl nastavovat, tak doporučuji teďka u přednáškách si vzít pivo a stavit se za náma do hloučku. My vás nevyhodíme, rádi s váma o tomhle tom, co jsem tady dneska povídal, rádi pokecáme. Tak jo, děkuji za pozornost. Dotazy? Bych chtěl poděkovat Honzovi a než bude mít ty dotazy a pokud vy budete mít dotazy, tak jsme zprovoznili tu věc, která se jmenuje slide.do. Takže když bys mi telefonu napíšete sl.do a dáte tam do tam jeden input a napíšte tam po sobota, tak se dostanete na stránku slide po soboty, kde můžete klást otázky, kdybyste se na něco chtěli ptát na dalších přednáškách. Rovnou, a nechtěli jste rušit, ale nechcete to zapomenout. Tak a teď ty otázky. Jo, tak tam. Hele, já se tě tam jak řeší New Relic ten JavaScript, jakoby většinou jakákoliv služba dokáže změřit do načtení domů, ale když to tam promise a podobně načítá se ten JavaScript v tom dlouho, dokáže to ten New Relic teda měřit? Jenom takovou otázku. Je to... Jakým způsobem New Relic ten JavaScript měří? Přiznám si, že to je na New Relicu krásně, tohle to úplně nemusíte řešit. On to prostě nějak magicky dělá. Ne, jsou tam nějaký handlery v tom zpracování toho JavaScriptu samozřejmě navěšený, nějaký JavaScriptový události, a to právě to posílá do toho
steku, co se potom uploaduje na ten New Relic. Teď takhle. Ano, tam vzadu. Stokal jsi někdy s tím, že New Relic zvládal běžet jak se velkým zpožděním? Třeba minuta a tak dále? Jestli jsem se setkal někdy s tím, že New Relic to ukládal se strašně velkým zpožděním, třeba minuta. Slyšel jsem dobře? Jo, jo. Takhle. To je jedna z chybiček New Relicu, že tenhle ty grafy nejsou úplně brutálně live, ale jsou tam třeba i s pětiminutovým zpožděním. Právě kvůli toho máme ten paper trail a další monitorovací nástroje, co právě těchto těch pět minut nás i zachrání. Že než to vůbec doběhne nějakým sondem New Relicu, tak můžu to mít mezi nich kanálů. Jo? A pokud už nikdo nic, tak vám děkuji za pozornost. Pardon. Kolik to má sledování stojí měsíčně? Jo. Přiznám se, že finance jako takové neřeším, protože jak jsem ten nejmenší vývojář od nás. Tohle to by vám nejlépe zapojil náš CTO Martin Štekl. Který už odešel, ale přijde, protože má taky přednášku. Ale co tak vím, tak třeba paper trail je nastavený dost podle toho, jak moc dlouho chcete ty logy v tom paper trailu mít. Že minimum je den a maximum měsíc. A těch 14 dní přišlo jako takový dobrý kompromis mezi tím, za jak dlouho to zjistíme a jak dlouho na to trvá fixovat versus to, kolik to ve finále stojí. Jinak na tu cenu bych vás odkázal fakt na toho Martina. Ano. Já bych doplnil k té ceně, že oni tam mají program pro startup, ono to není na webu a platí se asi 5000 měsíčně pro 8 serverů. A kdo to má? Co kdo to má? New Relic. New Relic. Že New Relic má nějakou speciální verzi pro startupy, co stojí 5000 měsíčně, nevím, měnu, jestli euro nebo libry nebo... Koruny. Jujde! To jsem... Máte ten New Relic na všech serverech, nebo jen na některých z nich? Jo, to je otázka. Na production to máme na všech. A v plný palbě. Aby jsme o nic nepřišli. Ale na našich testovacích serverech tam máme pouze základní verzi, kde je to logování hodně omezené, ale je to zdarma. Jsi jako centry, proč ty zavrhli? Já se přiznám, že nevím, co to centry je. Když mi to vysvětlíte, tak mám milé rád odpověď. Ode mě centry je v podstatě logger, do kterého pošleš exceptionu celou přes nějaký interface. A ona ti, když se jedná o stejnou chybu, tak ti třeba zrychluje. A právě taky kreslí ty grafy, kdy nastala, kolikrát nastala, na kterém serveru a podobně. Akorát, že v podstatě máte jakoby veselý běži. Jo, že to běží na tebe na serveru a je to nějaká zhruba, co ty sám spravuješ. To nám nevyhovovalo, protože my jsme si sami dny, vůbec. My jako sem tam zvládneme pustit terminál a napsat sudo engines na spuštění lokálního engineu a u toho končíme. Takže jako máme naše systémy, co se nám starají o naše servery a my jsme moc nechtěli zatížovat ještě tady tímhle, když si to můžeme zaplatit v podstatě sami a nemusíme se o to oni starat. Ještě k tomu centry, ta spousta programátorů spíš jako službu, že si to sám člověk nasadí. Jo, jak jsem tak pochopil, jak se to choval pro mě jako ten PagerDuty, že tam prostě máte nějakou chybu, to vám ji zalobuje, to vám to dělá ty grafy jako New Relic. Jo. To je v podstatě jako, jestli používat službu A nebo službu B. To se jsme udali PagerDuty z nějakých historických důvodů. Nebo když jsme najít první, že Google byl na prvním místě a hnedka pod ním bylo ten centry, tak jsme udali to PagerDuty, jo. Jestli mi vám takhle tady jel dumpy ladinek, nekoukáte na stagry jako domů? Jo. My laděnky kompletně nelogujeme do paper trailu, takže to je strašná logo. My je logujeme způsobem, že si vezmeme jenom vlastně tu hlavičku té laděnky a plus si
pošlem, jak se ta letěnka jmenuje za seru. Tím, že to mám v tom papertrailu, tak mám předtím svítí krásný žlutý nápis, že to je na serveru třeba paketa. A takže můžeme se napojit na naše SFTko a kouknu se přímo do toho logu na tu latinci. Se sim, tak tady jsem, jak se na to zvyklí. Když je naší erory, SMS nikoho nezbudí, máte někoho pořád on duty? Superman je skutečně od půlnoci do půlnoci. Ale naší společnosti je krásný tom, že lidi svět vydávají moc neobjednávají. Takže když jim to prostě nějak nevyjde, nebude jim to, tak ve valné většině to fakt vydrží a při něho máme ještě čtvrtý monitor, který jsem nezmínil, a to je Anička. Prostě když je něco fakt v prdeli, tak telefon a... Jak je telefon bude? Nevím, nikdo to snad. Tak jestli na Wi-Fi je vejdí venty. Live ukázka. Live ukázku jsem vám naspoň nechtěl ukázat, protože jsem jich rožič nechtěl mazat na historii. Tak vám to řeknu. Ne, kdo je dneska Superman Vojta? Tak dneska je Superman Vojta, tak zadím přijďte, ale to mi rád ukáže, jak to vypadá, když to padá. Dneska žádná hrová ukázka. Prostě to šuchne a hotovo. Tak všichni objednejte a něco bude. No jo, to můžete všichni objednejte. Tak jo. Fantastické. Jo.